Dobrý den, Tašidele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlámovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajláma se setkal s českou senátní delegací. Česká delegace během návštěvy sídla tibetského exilu potvrdila podporu pro Tibet. Jeho svatost Dalajláma a tibetská exilová vláda doufají v dialog vedoucí k obnovení míru na Ukrajině. Jeho svatost Dalajláma obnovil předávání učení naživo. V Tibetu se upálili další dva lidé. Tibetané a podporovatelé Tibetu si připomněli 63. výročí tibetského národního povstání proti čínské okupaci. Tibet je podle organizace Freedom House nejméně svobodnou zemí na světě. V indické Dharamsale zasedal tibetský exilový parlament, upozornil na zhoršující se situaci v Tibetu. Na svém 49. zasedání vyzvali členské státy OSN k činu k respektování lidských práv v Tibetu. Švýcarská parlamentní skupina pro podporu Tibetu projednala akční plán. Začátkem března udělil jeho svatost Dalajláma zvláštní audienci české senátní delegaci, vedené místopředsedou Senátu Jiřím Oberfalzerem. Během setkání hovořil jeho svatost Dalajláma o významu 10. března, dne tibetského národního povstání proti čínské okupaci, a vyprávěl o svém útěku do indického exilu. Jeho svatost Dalajláma se také podělil o své názory na vytváření mírumilovného a soucitného světa, přičemž kladl důraz na podporu a jednoty a překonávání rozdílů. It was excellent opportunity we didn't believe in when we were preparing this because to meet such a personality with such a deep human feeling, such deep philosopher understanding the world and the human destiny. So we were very impressed and really touched. Vedoucí české senátní delegace místopředseda Senátu Jiří Oberfalzer byl 10. března hlavním hostem oficiální akce k připomenutí 63. výročí tibetského národního povstání. Jiří Oberfalzer promluvil také na odpolední tiskové konferenci. Přislíbil trvalé přátelství a podporu Tibetu a řekl: Prošli jsme podobným historickým vývojem, takže velmi dobře chápeme těžkou situaci Tibeťanů, kteří žijí v útlaku. Právě to nás vede k tomu, abychom otevřeně vyjádřili svou podporu Tibetu. Tibeťanům v Tibetu vzkázal, aby si zachovali naději navzdory obtížím, a dodal: Čína může převzít politické vedení, ale my můžeme ovládnout Čínu prostřednictvím tibetského buddhismu. Přátelství mezi Českou republikou a Tibeťany stmelila první návštěva jeho svatosti Dalajlámy v Praze na pozvání bývalého prezidenta Václava Havla v roce 1990. Od té doby podnikl jeho svatost několik dalších návštěv. Naposledy zavítal do České republiky v roce 2016. Místopředseda Senátu České republiky ve svém závěrečném slovu vyzdvihl optimistický přístup a neúnavnou snahu tibetského exilového prezidenta a tibetského exilového parlamentu při řešení tibetské otázky. Mluvčí ústřední tibetské správy Tenzin Lekše, který delegaci doprovázel, poděkoval za účast na oficiální akci. Poznamenal, že přítomnost delegace v Dharamsale vyslala silné poselství solidarity a naděje Tibeťanům po celém světě a dodala tibetskému hnutí nový impuls. Během návštěvy Dharamsale doprovázeli místopředsedu Senátu Jiřího Oberfalzera, členové jeho týmu, zástupce České ambasády v Dillí a tlumočnice. Navštívili sídlo tibetské exilové vlády, kulturní centra a Tibetský lékařský a astrologický institut. Setkali se také se zástupci tibetských nevládních organizací. Tibetský duchovní vůdce, jeho svatost Dalajlama, vyjádřil znepokojení nad pokračující válkou mezi Ruskem a Ukrajinou a vyzval k rychlému obnovení míru na Ukrajině. Řekl, že násilný konflikt mezi dvěma zeměmi nevyhnutelně ovlivňuje zbytek světa a že musíme rozvíjet smysl pro jednotu lidstva tím, že budeme ostatní lidské bytosti považovat za bratry a sestry. Tibetský exilový prezident Sitjongpen Patsering ve svém nedávném tweetu také vyzval k obnovení míru na Ukrajině. Ministryně zahraničí tibetské exilové vlády Norzin Dolma zaslala dopis ukrajinské skupině pro podporu Tibetu.
Vyjádřila v něm podporu ukrajinské vládě a ukrajinskému lidu, který trpí ničivou invazí ruského prezidenta Vladimíra Putina. Jeho svatost Dalaj Lama dával v Dharamsale krátké učení o džátakách při příležitosti buddhistického svátku Chetuldichan. Po učení následoval obřad rozvíjení bodhicitti. Jednalo se o první osobní učení jeho svatosti Dalaj Lámy od propuknutí pandemie COVID-19 v roce 2019. V Tibetu se nedávno upálili 2 lidé. Známý tibetský zpěvák Chhavan Norbu zemřel 25. února 2022 poté, co se upálil v tibetském hlavním městě Lhase. Další případ protestu sebeupálením byl ohlášen z tibetské tradiční provincie Kham. Podle dostupných informací k němu došlo před policejní stanicí ve městě Tjegudo 30. března 2022 kolem 4. hodiny odpolední. V současnosti nejsou k dispozici ověřené informace o osobě, která se upálila, ani její jméno. U příležitosti 63. výročí Dne tibetského národního povstání vyšly 10. března stovky Tibeťanů a podporovatelů Tibetu ve svých zemích do ulic, aby protestovali proti nezákonné čínské okupaci Tibetu. V Belgii se více než 350 Tibeťanů a příznivců Tibetu sešlo v evropské čtvrti a v centru města, aby protestovali proti desetiletí trvající čínské brutalitě. V Mexiku jedna z organizací pro podporu Tibetu uspořádala protest před čínskou ambasádou. Podporovatelé Tibetu drželi tibetské vlajky a volali po svobodě a dodržování lidských práv Tibeťanů žijících v Tibetu. Velvyslanec jeho svatosti Dalaj Lamy pro Latinskou Ameriku se setkal s politiky a organizacemi pro podporu Tibetu v Mexiku a hovořil s nimi na téma podpory Tibetu. 63. výročí Dne tibetského národního povstání si 10. března připomněli zákonodárci, starostové, školy, podporovatelé Tibetu a Tibeťané z 9 zemí střední a východní Evropy. Hlasy trvalé podpory tibetského hnutí za svobodu a pokojného odporu proti čínskému útlaku se ozývaly ze Švýcarska, České republiky, Slovenska, Německa, Maďarska, Itálie, Rakouska, Bulharska a Lichtenštejnska. V Japonsku protestovali Tibeťané a podporovatelé Tibetu před čínskou ambasádou s transparenty Osvoboďte Tibet a Zastavte represe v Tibetu. Přečetli také písemné prohlášení, které předali čínské ambasádě. V duchu důsledného odhodlání podporovat tibetské hnutí za svobodu a pokojný odpor proti čínskému útlaku vyvěsilo 10. března tibetské vlajky více než 1400 institucí v 6 zemích, spadajících stejně jako Česká republika pod tibetský úřad v Ženevě. Mnoho radnic vyvěsilo tibetskou vlajku spolu s vlajkou ukrajinskou jako výraz solidarity a podpory pro hlasy lidí proti autoritářské agresi a připomněli si tibetský den odporu proti čínské nadvládě. Skupina pro podporu Tibetu ve Velké Británii ve spolupráci s britskou nevládní organizací položila u příležitosti tohoto významného dne věnec k památníku nevinných obětí před Westminsterským opatstvím v Londýně. Podle zprávy organizace Freedom House je Tibet již 2 roky hodnocen jako nejméně svobodná země na světě. S hodnocením 1 bodu z možných 100, pokud jde o politická práva a občanské svobody, sdílí Tibet coby nejméně svobodná země poslední příčku se Sýrií a Jižním Sudánem. Každoroční zpráva Svoboda ve světě 2022, globální expanze autoritářské vlády, hodnotí 210 zemí a území podle úrovně přístupu obyvatel k politickým právům a občanským svobodám. Hodnocení Tibetu v oblasti politických práv -2 ze 40 možných bodů podtrhuje autoritářskou vládu čínské komunistické strany. Poukazuje také na absenci otevřenosti a transparentnosti ve fungování a politikách vlády. Negativní skóre odráží záměrnou snahu Číny o asimilaci jedinečné tibetské kultury, jazyka, náboženství a identity do čínské společnosti. Tibet také obdržel 3 body z možných 60 za stav občanských svobod, což ukazuje na pokračující odpírání základních lidských práv Tibeťanů v Tibetu. Mezi příčiny přetrvávajícího špatného hodnocení Tibetu v posledních letech patří neexistence svobodných a nezávislých médií, omezování náboženských práv jednotlivců, převládající politická indoktrinace ve vzdělávacím systému a potlačování práva na svobodu projevu. Zpráva znovu potvrzuje závažnost situace v Tibetu, který je posledních 7 let jednou z nejméně svobodných zemí na světě. V měsíci březnu zasedal tibetský exilový parlament v indické Dharamsale. Poslanci vyzvali veřejnost, aby věnovala naléhavou pozornost zhoršující se situaci v Tibetu ve světle rostoucího počtu případů sebeupálení. Předseda tibetského exilového parlamentu Sonam Tempel ve svém úvodním proslovu upozornil na rozsáhlou likvidaci soch Buddhy, modlitebních mlýnků a praporků v okrese Dago ve východním Tibetu. Poukázal rovněž na prominentní případ známého tibetského učence Go Sherab Gyamtsa,
který byl v tajném procesu odsouzen k 10 letům vězení za otevřenou obhajobu a aktivismus v zájmu ochrany a zachování tibetského životního prostředí, náboženství, jazyka a kultury. Parlament projednal výroční zprávu exilové vlády za období 2020 až 2021. Všech 7 ministerstev předložilo výroční zprávy, které poslanci posoudili a prověřili. V průběhu 49. řádného zasedání Rady OSN pro lidská práva, které se konalo v březnu v Ženevě, několik členských států OSN vyzvalo Čínu, aby respektovala základní práva Tibeťanů v Tibetu. Delegáti z České republiky, Dánska, Francie, Německa, Nizozemska, Švédska, Švýcarska a Spojeného království vyjádřili znepokojení nad zhoršující se situací v Tibetu a vyzvali Čínu, aby respektovala základní práva v Tibetu. Spojené státy, Finsko, Austrálie, Norsko, Irsko a další země vyzvali Čínu, aby respektovala práva etnických menšin. Členské státy zdůraznily, že vysoký komisař sice v zásadě souhlasil s návštěvou Číny a dalších regionů, ale musí to znamenat smysluplný a neomezený přístup. Během zasedání parlamentu na přelomu února a března se sešla švýcarská parlamentní skupina pro podporu Tibetu, aby projednala a vypracovala akční plány pro Tibet. Schůzi předsedal spolupředseda švýcarské parlamentní skupiny Nicolas Walder. Zástupci kanceláře Tibet Bureau v Ženevě a tibetské komunity Švýcarska a Lichtenštejnska informovali poslance o aktuální situaci v oblasti lidských práv v Tibetu. Jde o rychle se zhoršující situaci v okrese Dago v tradiční tibetské provincii Kham a rostoucí počet zásahů čínské vlády proti kulturním a náboženským projevům Tibeťanů v Tibetu. To byly zprávy za tento měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tuk, dže, če.